Nejprve budeme losovat byty 1 KK. Máme tam připravené míčky 1 až 70, protože o 1 KK požádalo 70 žadatelů. Takže momentálně vezmeme těch 70 míčků, vložíme zde do připraveného losovacího zařízení. Losovat bude paní inženýrka Fikrová jako vedoucí odboru auditu a interního auditu a kontroly na magistrátu města. Po vylosování těch míčků ty vylosované umístíme tady bokem, aby jsme ještě zadokumentovali a bylo jasné, že opravdu ta čísla vylosovaná souhlasí, budou uvedena tady v tabulce, vlastně, která je promítána na tabuli. Takže můžete si to všechno potom ještě zkontrolovat. Jenom upozorňuji, že pořadová čísla jsou 1 až 70 pro 1 KK, ty budou losovaný teď a potom budeme losovat 2 KK. A tam samozřejmě budou taky čísla 1 až 70. Tak poprosím, jenom víte všichni velmi dobře, kdo jste si žádali o 1 KK, takže jo, ty budeme losovat teď. Tak, zamícháme a zahájíme losování. Tak, první vylosovaný míček má pořadové číslo 27. Další úspěšný žadatel má číslo 31. Dále zde máme míček s číslem 25. Čtvrtý vylosovaný pořadové číslo 14. Dále zde máme krásné číslo 57. A šestý v pořadí má číslo 30. Dále jsme vylosovali číslo 3. A poslední z přímých vylosovaných žadatelů má číslo 55. Tak, a nyní vylosujeme ještě tedy 4 náhradníky. Tak, první náhradník 44. Druhý náhradník má číslo 50. Třetí v pořadí z náhradníků má číslo 62. A poslední náhradník pro byty 1 KK, pořadové číslo 16. Takže vylosovaná čísla na byty 1 KK vidíte zde na promítacím plátně. Tak a v tuhle chvíli přejdeme k losování tedy bytů 2 KK, takže zpátky do osudí vrátíme vylosovaná čísla, aby nám tam nechyběla. Takže prvních 70 míčků už máme tedy v osudí a nyní míčky od čísla 71 až do čísla 243. Tady budeme tedy losovat u bytů 2KK 8 vlastně žadatelů, kteří budou byty přiděleny přímo a dalších 16 náhradníků, které budou tedy obsazovány, jimi budou obsazovány byty následně po jejich uvolnění. Ten ještě jenom tě. Tak, poprosím o pořádné promíchání. Tak, a můžeme tedy losovat nyní žadatele o byty 2KK. Tak, poprosím.
A první šťastlivec má pořadové číslo 46. Další vylosovaný pořadové číslo 35. Dále zde máme 6. Číslo 20. Číslo 224. Ještě nás zbývají 3. Číslo 53. Dále je zde 231. A osmý žadatel, osmý vylosované, 79. Tak, nyní budeme tedy losovat náhradníky. Pořadové číslo 143. Pořadové číslo 4. Další je 240. Sto 73. Pak zde máme krásné číslo rovné 100. Pokračujeme číslem 55. Nyní jsme vylosovali číslo 162. Dále je zde 138. Další 127. Pokračujeme číslem 37. Následuje 93. Dále číslo 141. Další číslo 188. Ještě zde máme poslední 3 náhradníky. Číslo 163. Předposlední vylosované číslo je to číslo první, takže číslo 1. A poslední losované číslo 135. Takže v tuto chvíli máme vylosované žadatele úspěšné, včetně jejich náhradníků. Gratuluju těm, kteří z vás dneska uspěli. Ti, kteří z vás dnes neměli štěstí, tak jak jsem už zmiňoval, v příštím roce určitě budeme vypisovat další výběrové řízení na startovací byty. Určitě pokud budete splňovat podmínky, přihlašte se, požádejte a uvidíte, třeba to přijde i příště. Nyní bych poprosil, jestli je tady mezi námi teda někdo z těch, kterých jsme vylosovali, jestli by přišli sem za námi k plátnu. A ostatním děkuji a přeji krásný den. Naschledanou.